Kdo za mnou nejde, Makio? Hello there. Wait a minute. Co ty tady dělá? Ejme. Slow. Všichni tam dozadu. Přímo si s tebe zvolám. Tam dozadu. Proti však zabil ho. Proč čtyři? Počkej, co? Proč jenom čtyři? Já nemůžu vzít gunu. Už tak dále jsem se tam dole. Co to je, vole? Takže to je teď, co přišlo odropu M-ku a to je, dobrá. Dobré, no. No, kde dáme si herní mod, herní mod jsem se přečel, kde zabijeme sniperky, zabijeme si mise. Zabijeme... Teraz. Zajebík návrh, zapni dobré. Trojku. Neuteče. To já nezapnu, to já nezapnu, kámo, vůbec. Ne. Vůbec to zapustí nedělej, kámo. Dobré, pojďte ještě za jednou, mnou. Ještě jednou, ještě jedna trojka. Pojď. Jo, aj. Malenka pak, ježiš, ty máš taky trojky. Tohle na podkupávání. Na podkupávání po jednom. Pardon, co? On nepotřebuje ani nikého, kdo by ho podkopal, on se podkope sám, však mu neporec. Tam pomůžu, chcete. Jajajajajajajaj, tady to bylo na vlásku, kam? No jo. Bruh. Co to dá hore? Nope. Teďko kludně můžeš refragovat. Super, nevím, jak se můžeš vrátit. Super, co to za mnou? Je to zbytočně držet ostatky, víš? Však je to napínavé, co byste chtěli ještě? Surprise, mother... Nope! No, jak to krásně dopadlo? Hej, uzavřeme příměří, OK? Nech ho, máme příměří. Nestřílej po něm, ne, tak co si? Pojď sem slepičko, pojď za mnou. Nech ho, to je moje kamuška, ty jsou vegan, ty hrzlíku. Máš po kamušovi. No jo, Maďar, kdo jiný by to mohl překazit. Tak jo, všichni jsme se vybubili a teď už vážně, jo? Pagani. Tak. Všichni, kojme celým danou, kterou má na starost vachyáš, půjdou do boxu. Pokud někdo vyjde s celým danou, budou zabiti aj s vachyášem. O kurva! Tak. Budete v čupu do boxu, ano? V čupu do boxu. Žádný útěky. Hej, hej, co je, ty patkaň? Tam jeden utekl, jak je to možný?
tak se nedívej, všichni půjdete tady na to krásný růžový spray logo. Tam pustíte klávesnice, kdo nechápe, který spray logo myslím, vysvětlím mu to AKčkem a zajistě to pochopí. Teď si ukážete, jak jste frajeři, jasný? První reakce z výhodu napsaný slova kočka. No, lol, rybák nebo... Rubák nebo co to je, kde seš? Lol... Rybákil, nida, vole. Kde seš, patkáň? Tady. Ty půjdeš jako poslední, ano? Máš dva odrazy, jeden... Máš dva odrazy, jeden pokus. Ano? Počuváš ma? Páči. Nepočuvám. Narkoman to mal prvé napísané. A myslím, že tak si zabil. A few moments later. Jo no, měl. Tak máš smůlu. Měl se zabíjet. Nevím, jak to funguje, čeho, já se nejsem nevyšel. Jak to funguje, počkej. No, hovoríš, že nevím. No. Dobre, tak dáme najprv to žlté, zapínam teraz. Mhm. To, mhm. Ešte raz, teraz. Fuck this shit, I'm out. Deja vu, I just been in space before. Higher on the street, and I know it's my time. Zero mi dal. Druhé. Day 2. Day 3. Day 4. 3 weeks later. Mám, to si AKčko, pojďte někdo zabít pak styl. Úplně ment, normálně.